Čau, já jsem Honza 53, v tomto se krmení kachen, dneska je 5.12.2022 a to se má zhrát lodira, takže já se teda nachystám a vypadá věci a jdeme pro dědu a jdeme na kachny. Tak jsem na cestě, zase dneska hodně fouká, takže jdeme pro dědu. Dneska tady máme rohlíčky, chleby a toastový chleby, takže jdeme na kachny. Tak máme teda žrádlo, holuby nahoře a kačenky dole, takže jdeme za něma. Takže jdeme, koukneme se, kde jsou kačenky. Tak, tam jsou některý. A ostatní asi budou zase tam nahoře. Jo, jsou tam. Kupa kačenek. No, že běží, jo. Děda už tam. Kačenky. Už tam běží. Děda kamera. A holuby zase přišli. A ty tomu dál odsevať, na to nekouš. Tam jde vidět kouš. Takže, já si nechám tady rohlíky, tak to začneme održet. A můžeme. Kameru dál od ruky, od těla, jo? Jo. Ne, holu, ale to je kačky. Ty brďo, ty mě serou. Ty holuby mě normálně serou. Ty holuby mě normálně serou. Tam hoď. Honzo, za sebe a ten kačer tam hoď, ať ho neprorásledujou. Tady jde kačer buchl opět láví, a on z toho bude. Jo, jo, asi. Tady jsou kačíky. Je to, co byli nejdál, tak se to lepí. A on to se dolů. No, ten mu to zabral. Dvě kousíče k tomu zas. No musíš oběma, to ne, musíš dát víc kousku, aby oni je nepronásledovali. No dívej, tam je malý, nedohodili jsme mu, ještě tam hoď, teď je tam samotný. Teďka tady ty chleby, tady ty to, jo, tak, jo, dobrý. Honzo, ty seš fakt. Ty se urval ten, to ucho. To zahoď tady, já to tady nebudu. Tak pak to vezmem. Rolit. Honzo, ať nebo letí o kurník, nenosl nikam, ty seš fakt. Tak, pojď. Už letí. Udělám díra, tam dám do videa fotečky, jak udělí hodně takovýhle, tak to je. Pojď tam, to vyrazou. Hoď tam to zadu, no, zatím. Počkej na to, že tam bude vidět ty kačeny tam. A tam, no, a já co, a tam jdu já. Jo, jo. Dobrý? A ty tady na ty hlavy. Tak, a
tam takhle dám podíky. Ty tady hoď. Hoď to tam k němu a jí trochu, no. Dobře. Tak je to poslední. A toto musíš rozdupat. Jo, to je takový... To musíš rozdupat. To dlouho leželo. Hmm. No to musíš to rozdupat. Ty brďo, oni jsou nějaký plachy dneska. Ty brďo. Já se z toho jedu. Nevím, oni se lekli, nevím čo. Dneska je to šilený, no. Počinky. Rozdupe to na zemi, Honzo. Rozdupe to na zemi. To je tvrdý to tok. Hoď to na zem a rozdupej pod tým a pak je zavolej. To jako musíš rozdupat. Ty máš tvrdou botu a... Honzo. Musíš to rozdupat. Do prčíc teda. Ještě víc. Už tam jdou, tam mají kouci chlebíčku. No, no, on to pomůže. Lidi ve tady stát. Mm. No jo, je to. Tohle tím víc, tam jsou další kousky. Ale tak jim to nechutná, to moc tvrdý. To moc tvrdý. Honzi, to musíš víc rozdupat. Ještě to musíme kačinky vypít, jo? Vysyp to všechno a rozdupej to. Dobře radím. Rozdupej to, rozšmelcuj to na prach, oni si to pozbírají. To nejde jinak, já jsem to zkoušel. To dáme pryč. Já jsem to zkoušel, to nejde. Dupej pod tím. Oven kameň a... A nebo do vody to naházet, ty kusy. Do vody. No, to je nápad. Tak, pojď. Tam to se rozmokne a je to. A drobný tady necháš. Tak, pojďte, kačinci, pojďte. Ale hoď to víc, protože tam to rozdupej ty kusy. Dupni na to. To oni nemají zuby. Víš, tam kde si háže z mosta. Hoď to a rozhoď to co nejdál. Tam hážu z mostu, dívej, neko... To nech tady, hoď to na... Honzo, pozbírej to, hoď to do vody a pojď. Ale to je o těch holubů, teďka dělí. Aha. Já to do mrtě sbírat nebudu. Jira. Já jsem tak dělala pro to, aby se nelekli to, ty chrámů, z toho chrámů. No jo. Nějaký takový, nějaký, jak jsou tam na té kousku tam ještě. Takový je hezky. Tak. Kačinky, pojďte jo, pojďte pavat, kačinky, kačinky. No jo, oni už asi nepřijou, necháme to tady, hle, a uvidíme. Oni plavou hezky ve vodičce. Tam je taky sype někdo. Jo, ano. Jo, kačiny už na to nepůjdou. Tak teda si necháme, že? Ne, pozbírej to. Necháme. Říkám, že... No to ty jsi však malý, když říkám, že dozička to navrhne, ty na tom dozička. A pak to sežiru, on to pak sežiru. A tady budeš házet, tak oni to budou zhopat taky, ne? Dobře, necháme být. No. Do příště a... Tak jo, dobře. Tak tady se loučí bez kačinkama. Oni už to nebudou moc tvrdý. Tam taky krmil, tady máme tady žádlo, to si do příště sežerou, protože večer má pršet, tak oni to sežerou a to je konec videa. Takže to je konec videa, dejte like a odběr, já se s vámi loučím, takže se mějte a čau.